Vejde se do krabice 6 kusů kostek? Jedná se o slavný hlavolam z 20. století s názvem Quadra. Možná si myslíte, že je to snadné, ale faktem je, že když vložíte 5 kusů, nezbude vám místo na poslední kus. Můžete se pokusit všechny dílky různě přeskládat, ale většinou skončíte s dílem, který se do krabice nevejde. Zdá se, že je to nemožná hádanka, pokud nenajdete způsob, jak využít prostor racionálněji. Co musíte udělat, je nejprve umístit kus vodorovně a posunout jej doprava. Poté stejným způsobem položte další kus. Dále umístěte kus svisle a přesuňte jej na levou stranu krabice. Pak sem umístěte 4. kus. Nyní zjistíte, že již nemůžeme umístit žádné další kusy. Napadá vás nějaký způsob, jak hádanku vyřešit? Musíte přesunout 2 kusy na pravé straně nahoru, poté posuňte jeden dílek doleva, další dílek na vršek krabice a posuňte tento dílek doprava. Nakonec položte další kousek a posuňte jej dolů. A teď je dost místa na poslední kousek.